Tak ahoj, my jsme kapela Rašmane, právě jsme tady dohráli, tady v Hořovicích. Bylo to super. Tak, posílám dál. Takže já nás představím. Tady po mý pravici Pepa Josef Šindelář, vlastně můj otec. Tady podle mý druhý pravice je paní Zdeňka Posejpalová, moje bývalá učitelka, mimochodem. A naše zpěvačka. A tady po mý levici je náš bubeník Zbyněk Opletal. A budeš fakt výborně. Děkuji. A moje milost, Samuel Šindelář, tady syn pana Josefa. A jedna zajímavost, je mu 15 let. To bylo důležitý říct. No, za chvíli mu bude 16. Tři dny. Za tři dny má narozeniny. No a ještě Pepa nic neříkal? No, bylo to tady super. Krásný, nádherný publikum. Bylo to skvělý tady hrát. Zvuk, superový zvuk. Naše kytary prostě hrály skvěle a za to děkujeme tady klukům od mixáku. A díky všem, kdo to organizují. A ještě teda chcem poděkovat skuteční Lize, protože si s tím musí fakt dát velkou práci s něčím takovým. No a naposledy, já vím, já jsem frontmanka, jak ten mikrofon potřebuji mít pořád u pusy. Tak a kde nás najdete? Takže všechny koncerty máme na webových stránkách www.rasmane.cz. Jestli si někdo chce postechnout naši hudbu, tak nás najde hlavně na Spotify. Už jsme vydělali $3, jo, takže prosím vás, poslouchejte, ať jsme trošku ve vatě. Díky. No a to je všechno. Takže tak díky. 3, 2, 1. Ahoj!